Čau, dneska to bude takový netradiční video, ale popovídáme si o tom, co se vlastně dělo teď ten měsíc, co jsem nenatáčel a co se bude dít dál. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Tak jako první problém, co bych tady řekl a který vlastně to celkově všechno začal, tak bylo to, že jsem hrál a počítač vlastně fungoval, ale oba dva monitory se mě vyply. Takže jsem se pokusil počítač vypnout, což se samozřejmě povedlo, ale prostě jakmile jsem ho zapl, tak se monitory vůbec nezaply, furt byly vyplý a potom se vlastně po asi 2 dnech, možná dnu, zjistilo, že je špatná pasta na procesor. No a potom, co se mě oba dva monitory zaply, tak jsem zjistil, že mám hrozně moc zbytečných věcí na disku, což znamená, že jsem to vlastně musel všechno dát do továrního nastavení, protože tam byly strašně zbytečné věci a hrozně mě to brzdilo počítač. A potom jsem vlastně musel ještě kupovat další disk a kvůli tomu, že jsem měl caseu, která neměla takovou kapacitu disku. Já jsem tam měl totiž 3, jeden takový menší tam je a 2 takový klasický, ale já už jsem prostě neměl místo, tak jsem musel kupovat novou caseu, což se jako vyplatilo, protože ta nová je fakt jako nádherná. Tady máte obrázek, jak vlastně vypadá a celkem se to vyřešilo rychle, něco okolo týdnu, takže to byl vlastně první problém, který trošku zbrzdil mé natáčení, protože hlavně jsem vlastně musel založit nový Steam účet a různý takový ty blbosti, že jo, přihlašovací. Takže to vlastně znamená, že Monbazu úplně nebude teď vycházet nějakou tu dobu. Najdeme si nějakou jinou hru, kde budeme farmit, třeba My Winter Car, nebo cokoliv takového zábavného. A rovnou se vrhneme na důvod číslo 2. A důvod číslo 2 byl vlastně ztráta mého editora. Jakoby ne, že se mu něco stalo, ale už ho to vlastně jakoby zase až tak moc nebavilo a celkově na to nemá teď čas, to znamená, že je to vlastně všechno na mě. Dřív jsem to měl krásně rozdělený, že jsem natočil video, přenechal jsem to editorovi, tentokrát jsem se stříhal, já už jsem si když tak udělal náhledák a vlastně takhle to krásně šlo, ale už si to vlastně budu muset editovat já, takže rozhodně tam bude nějaký menší pokles, protože editovat fakt neumím, ale budu se snažit. No a jako třetí problém, tady mám ten, že teďko mám celkem dost času, to je pravda, ale jelikož jsem vlastně sportovec a sport mě baví, prostě dělám hrozně moc sportu, tak omylem se mě podvrkly oba dva kotníky, což znamená, že úplně chodit jako nemůžu. Úplně ze mě běžet zpátky nebude jako dřív, ale za chvilku to bude snad v pohodě, mám pocit, že za třeba 3 týdny to bude už jako OK. Takže je to vlastně, byla to jako celkově moje blbost, ale chybama se člověk učí a zranění ke sportu prostě patří. To znamená, že já vlastně ty kotníky musím mít nahoře a když natáčím, taky mám prostě dole, protože sedím na židli samozřejmě. A to je vlastně tak asi všechno, co bych vám řekl teďkon k tomuhle vyjádření vlastně. Rozhodně to není, že bych fakt jako nechtěl, ale tady jste prostě viděli ty problémy jako jasný, dali se vyřešit rychle a vyřešili se dost rychle. Takže já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, nebo vlastně jako, že jste si vyslechli, co se vlastně dělo. Ale rozhodně nekončím, nebojte se. Někdo byl určitě šťastný, že bych konečně skončil, ale jestli tě to nebaví, tak si koukat třeba na Roblox nebo na něco jiného. Dík. Rozhodně se budu posouvat dál, až vlastně se všechno úplně zdokonalí a bude všechno v pohodě. Takže mějte se, smějte se a zatím čau. Já si.